Je to dechový soubor ze základní umělecké školy Židlochovice. Židlochovická dechovka, to nám jsem přijel z Židlochovic. Ale to se představoval, si vytvářet, tak nějakou perličku. Tak my totiž, když jsme přemýšleli, když jsme vymýšleli tu akci, která se zrodila v hlavě našeho pana ředitele, a ředitele Přivánka, tak jsme přemýšleli, koho bychom jako zapojili do té májové parády. No a nenapadlo nás nikdy než Petr Křížek. Tak to jsou také stavení dosek, my tomu říkáme montérky. A pan učitel zvolil černé montérky. Tak já se podívat, co nám zahrají a hned vám to přijdu říct. Jsou zpátky. A hnedka jako první skladba bude Romance. Takže to bude asi pomalejší skladba. A představí se nám ní, hnedka v té první skladbice se nám představí solista na trumpetu. Já se zeptám na jméno. Počkej si. Kotr Spáčil. Romance pro trumpetu Josef Vejvoda a solo na trubku Jakub Spáčil.
příchází Ben a hned vám představím další skladbu. A to bude skladba Paula McCartneyho v úpravě Zdeňka Gurského. A tady se nám představí další solista a tím je Jakub Zapetal. Je ze spolupráci všichni známe. Hey Jude. Už vím, jaké to je, tam stát. Je tam horko, vám se to třeba nezdá, no příště taky rozsvítíme. Tak, a na další skladbičku se počku, další solistku, kterou vy ještě nevidíte. Už? Ještě se vám nechce představit, ještě ne. Ještě necháme připravit se na ten svůj výkon. A ona vám zaspívá skladbu od Karla Svobody. Jmenuje se Jsi můj pán. A já se domnívám, že tuto skladbu si pan Ústa vybral záměrně, poněvadž slyšela solistka, která se jmenuje Sabina Jakšová. Já jsem si podíval, na to moje dobrá kamarádka, abych to nepopletl. No a ona je právě Davidova přítelkyně. Už jsem říkal,
další slov. No a v další skladbičce se nám měla představit tuba. Víte, co je to za nástroj? Určitě víte, všichni znáte tubu, ten největší ze žestů, že? Představíme si ho. Tak to je tuba. Na té tubě je takový veliký nátrubek. A teď se rozbíjají takové všelijaké akce, hody, že a tak. No a jelikož tady a do toho samozřejmě i ženy. No a ještě přece venku není to počasí tak úplně jako kolor. Takže bohužel našemu to výstaví, teda ne našemu, ale tady židlopolickému
na tu se udělal taková olezní. Opar. A tudíž jsme slovo museli vyškrtnout. S panem učitelem jsme se o tom bavili, že radši ne, že až příště. Tímto bych vás chtěl pozvat na další ročník Mávové parády, která se uskuteční v Židlachovicích. To už jsme se taky domlouvali, to už my takhle všechno dopředu víme. Akorát ještě nevíme, kdy to bude a záleží to na vás, kdybyste nás sami vyžádáte. Protože bez vás by taková akce nebyla schopna. Další skladbou nebude to vám, ale bude to skladba Tenkrát na západě, kde se nám představí solistka na menší nástroj, ten nejmenší nástroj, a bude to Tenkrát na západě se solem na klavír Pavla Bláhová. Zase upravuje Zdenka Bryského. Silný poslech přidávám mikrofon solistě.
No, mně se zdálo, že pan učitel měl potřebu něco říct, on taky. Že? Teďka, když ho tady mám, nemůže se schovat, nemůže utéct, protože nás ještě čeká v jejich podání jedna skladba, kterou vám sám představovat nebude. Já vám ji představím, to nemůžu udělat. Já jsem mu slíbil, že jak chtěl, tak nic neřekne. Tak jenom poděkuji ještě jednou vám třeba. Děkuju. Já to nebudu zdržovat už dál. Koho pozveme? Nikoho, žádného solistu. I když takové malé slovíčko tam je. Je tam malé klarinetové slovíčko. Opět v podání Pavlínky Bláhové. Děkuji za nápovědu. Zase mluvil, kdo jste slyšeli tady první řady určitě. Bude to Růžový panter od Ladislava Maňáska. V úpravě Ladislava Maňáska. Ještě možná něco řekne. Děkujeme.
sem pozveme úplně všechny, ale předtím zase ta špinavá práce, co zbírá na nás, páni učitele, přeskládání tady tohoto tělesa, malého tělesa, na větší těles. Aby se sem na všichni vešli, tak musíme vyházet nějaké výkony. Nebo už to zvládli beze mě, nebudu napovídat. Já vám za mír něco řeknu ještě. Trošku s vás, abyste mě lépe slyšeli. Co jsem vám chtěl říct, jak vlastně tady ta akce vznikla, co vám řekl pan ředitel první v hlavě, a jsme volali paní vyšší školy, protože společný koncert už jsme neměli. To byl koncert vánoční, který proběhl loni. No a říkali jsme si, že by bylo dobré takhle nějak ty zušky vzájemně propojit. A ty musíme dohromady, doufali jsme, že i nějaké boky přijde, že je tady skoro plno. Věříme, že příště se tu skládáme ještě ve větším počtu. No, možná ne tady, ale jak jsem právě zmínil, tak na té židlochovické zákonové škole. Víc vám řekne asi pan ředitel. On toho má určitě v hlavě moc. Když jsme hráli o hodnotář pozici, máme si svobodný data, ale si osobní kouzle podhodně, máme si svobodný data, protože jsem s důvěrou ten mikrofon předal. Já ještě jsem taky řekl, to neví, já jsem dneska ráno by to nedalo. Mám takový ty vysvědčení různě, já už mám nějaké roky. A já jsem vám zjistil, že pane řediteli Skřítko, já jsem byl v letech 67 až 69 žákem lidové školy umění v Rosicích a jsem chodil do Spíšova hrát na husle. Takže já jsem až odchodil. Já bych to řekl na závěr, ještě malinko něco napadne třeba, ale já bych chtěl něco malinko říct o té filozofii tady toho našeho májového dechovkového setkání. Ale paní ředitelka a pan ředitel vlastně my všichni hudebními školami povinní vám můžeme sdělit zcela upřímně a ryze, že pořád jsou nějaké soutěže. Ministerstvo to vyhlašuje, ale je to tak, že pořád soutěžíme, a najednou mám takový pocit, tak určitě jsem v tom sám, že se začíná vytrácet taková ta radost z toho muziciování. Je to jenom prostě vodí, teď umístění a teď jsou frustrovaní žáci, protože někdy to úplně nepůjde, prostě učitelé, ředitelé a prostě o tom to vůbec nemám pocit, že ta doba je taková, jaká je a že mám pocit, abychom někdy nevylívali jakoby z naší školy to dítě. Proto my jdeme v té spolupráci, kterou jsme začali před 3 roky s Základní školou Židlochovice, nám dělou, měla osobně, pak jsme do toho zapojili Základní školu Polnojte, Hořevice, Rakouskou hudební školu Volhenou, byli tady 2krát, příště vlastně co spácháme, teď jsme požádali a jsme tomu nesměláni Základní školu Rosice, Brněnské školy jsme zapojili v Chavíry, prostě já mám pocit, že bychom měli podporovat tady v těch našich vlastních mladých muzikantech tu radost muziky a vůbec v Ořechově taková hudba vždycky měla tradici, hráli naši dědovažci, tátové a bychom byli rádi, kdyby to děcka nasáli do sebe. Ať už má různé podoby, ale by prostě to muzicování přetrvávalo. Já myslím, že jsou chystaní a tu pecku vám už představit vám Švédami. Děkuji. Ještě chvíli dopadá. A s tím jsme se nedomlouvali, jak si můžete všimnout. Tak jsem tak nějak hrne.
Já bych vás chtěl na tu poslední písničku trošku zapojit. Tak jenom budete říkat hej ruku a hej ručí. Já vám přesně ukážu kdy. Jste pro? Musím si to vyzkoušet samozřejmě. My jsme taky vyzkoušeli, asi tak půl roku. A to bychom mohli tady ten koncert uspořádat. Tak vás tam bude trápit takovou dobu. Bude stačit, když si to zkusíme dvakrát. Takže až ukážu, kapela zahraje pop, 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 a vy hej, ru, bum. No? Tak, kapela tam najde takt, číslo, aby to bylo potom slyší parádu. Takže kapela bude hrát, to trošku jako ze zákulisí, jak to probíhá na těch zkouškách, abyste věděli. Takže druhá mezihra, spodní mezihra, po dvojčáře zahrajeme pap, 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 hej, ru, bum. Zkusíme. Jeden tak dopředu. Jste nachystaní? Tak pozor. Pap, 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 hej, ru, bum. Ale to bude. Tak. Yes. Na zkoušce to zvládne každý, jo. Ale potom, když se to tak na ostro, takže zkusíme to projít celý. Hej, bum, hej, čím, tu nezjedu. Tak jak to leží, běží. Pozor. Yes. Výborně. Zatleskáme si ještě jednou. Tak, jedeme od začátku, vy dáváte dobrý pozor, až to slyšíte pap, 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 a už se to chystá, no? Já jsem si měl mikrofon, vzít si nějaké noty. Já nevím, kdy to bude totiž.
Tak jo, dovolte, abych na úplný závěr na to, co jsem měl na mysli, nám nějaký řekl, abych pozval na tak nejznamené svět paní ředitelku magistru Dagmar Bradovou a paní zástupkyni magistru Evu Darmouzalovou. Holky, pojďte. Vlastně to těší, já vás vždycky rád vidím, Nášenko, Bumboniérku. Chci se něco říct? Mohlo by se chtít, protože příští rok jsem slyšela, že je to u nás. Je dobře, když to člověk dopředu ví. A je možné, že nebude májová paráda, ale třeba bude aprílová paráda. Ale to se všechno uvidí. Takže buďte ve střehu a doufám, že se to vydaří aspoň tak, jak tady, protože ono jsou prostě báječní. Ještě jednou ve střehu. Kdybyste se nevěděl, jestli jaký druh květin má třeba hrát méně mluvný dirigent pan Dalibor Mašek, Dalibor Kupot, tak jsem vsadil na jistotu a pořídil jsem dnes dopoledne kabinetní víno, doufám, že ji nepohrneš. Zatleskejte panu dirigentovi. Další jméno David Křížek, diplomovaný specialista, student Janáčkové akademie muzických umění, ve hře na kubu. Už vás poprosím, pane řediteli, pojďte za mnou. Tak, pan ředitel do Lasic. Já nemůžu opomenout, já to říkám, teď už ta věta, mění z mé hlavy, ale tady z hlavy pana diplomovaného specialisty Davida Křížka, nadějný a stále nadějnější pan učitel bakalář Lukáš Daněk. Kde je? A nechali jsme na lesné na perníky ve tvaru noty, formičku jsme si nechali udělat. Jak to musíme vykoumat? Dáme jim to, jsme schopni jim to rozdat, kdybychom si pomohli navzájem. Dneska se dovedli, no, co? Dáme jim to, paní učitelé mě pomůžou, vy průběžně tleskejte. Rádi jsme vás viděli a budeme se těšit na stranou. Užijte si květen a my se těšíme na prázdniny, já se přiznám. Děkujeme a pořád.